vás vítáme na kanále Mama v Německu. Dneska u dalšího Mama vlogu. Dneska už máme pátek, asi podívám, kolikátýho přesně, myslím, že 15. Ano, Freitag 15. ledna, takže to prvé polovina měsíce, já jsem si myslela, že už je víc. Táta akorát vyráží s holčičkama už za dveře, tak já musím taky, že. Katička je samozřejmě teda doma, ta se učí, to už má školu, to jsme. Ano, tady máte, že? A my jdeme ještě potom do obchodu. Půjdeme do Revy, koupíme pečivo. Honzík je dneska prvně zase na svým turnusu, no, pracovním. Od dneška vlastně mu začala první ranní. Bude jít do 5:07, že? A tady něco voní, cítíš to? Mama! Mama! Chcete ružičko? Dej. A jdeme. No tak přátelé, sníh už nemáme. Tak jak vidíte, Anička má na sobě tuhle tu sukínku. To jsou šaty svatební, co měla na svatbě, viď? Ano. A má to i Tereska na sobě. Tady máme tačku. Ahoj. Tady máme Teresku, jak vidíte, taky šatičky má. Holky si sebou budou baťušky jako obvykle. A Tereska má dneska šminky, viď? Ano, tady v té taštičce, kterou dostala od od Zoubkovi Víly. Neď! Pod polštářkem zub si dala, no. A jdeme, no. Jinak přátelé, jak vidíte, my jsme si objednali už nový masky FFP2, ano. Já vám dám odkaz do popisku videa. Koupila jsem jich 10 kusů. Já teďka nevím, okolo 35 euro stály, myslím. Takže lepší ochrana, že? Ano. To je povinné už teda z Německa. No, nevím, jestli je tady u nás, ale v části, jo, už tady. Práci jsme okay. Vyfasovali. Ano. Takže tady v Německu říká táta, že už je to povinný. Já jsem nevěděla, že už je to od dneška, ale už je to povinný teda. Ono to začalo vlastně v Bavorsku nejdřív a teďka je to v Německu už. Jinak já jsem objednávala více věcí, protože Aničky narozeniny se blíží. Bude jí 2 vlastně 15. února, takže budeme slavit. Tak jsem objednávala i něco na dort, nějakou výzdobu novou, ano. Tak já vám doma taky ukážu pár věcí, ne všechno, aby se vám neprozradila všechno ty narozky, ale uvidíte. Takže přátelé, holčičky jsou ve školce a v jesličkách a my teďka s tátou teda chceme zajet za ty Revy a plánujeme teda, že bychom zajeli ještě k zubaři, protože přátelé, já jsem byla včera s Aničkou teda kvůli tý narkóze, protože jim mají vlastně spravovat ty 4 přední zoubky, já jsem vám říkala, ano. A mluvila jsem teda předběžně teda s tím anesteziologem, on jí dal teda už termín na asi 3. nebo 4. března, nevím přesně z hlavy. Ale říkal mi právě, jako, že je docela malá, že jsou s tím spojeny nějaký rizika a tohle. A já jsem dostala docela strach a rozhodli jsme se prostě s tátou, potom ještě když přišla z práce na večer, že jí to spravovat teda nenecháme zatím a že počkáme. Takže tam teďka chceme zajet, aby jsme jim to teda řekli. Že bychom aspoň do těch 3 let, my jsme říkali, že bychom počkali, no. Hol, když tak, když se jí to bude dál kazit, tak se na nic dělat, prostě máme strach ještě, takže počkáme. Tak, no. Teďka to chceme teda jakoby zrušit a na to konto, aby jsme jeli teda nakoupit. Takže jsme tady, přátelé, u zubaře. Takže jdeme na to. Tady je vlastně ta kartička, jak vidíte, 4.3. v 8 hodin jsme měli termín. Takže přátelé, vyřízeno. U lékaře jsme to teda řekli. Abzágen. Takže teďka jdeme do Revy, nakoupíme a domů. A přátelé, podívejte se. První květinky, narcisky tady. Začíná jaro. Tak, máme nakoupeno, přátelé. Ano, chápu, když jdeme od Revy. Utratili jsme nakonec 11,46. Plus 6 euro flaše. Ano, ale byly fanty. A koupili jsme teda nejen to pečivo, koupili jsme ještě navíc například Berliner, to znamená tohle ty koblišky, těch 6. Tohle to stojí 2,89. A pak jsme ještě koupili pár věcí, například jedno maso, to stálo 3,79. Z toho dneska budu dělat risotto. Dneska budu dělat právě risotto k obědu a budu pec stehna. A uděláme vlastně takhle ty 2 jídla. Protože ne každý má všechno rád, tak jako a bude to vlastně na dnešek i na zítřek. No dále jsme koupili ještě pár valíčkostí, no. Nějaký sladký a šunku, Lioner a tak. Tak, jsme doma, tady vidíte Kačenku. Kačenka se teda učí. Ty máš jaká pouzu, viď? První hodina teda byla matematika.
A jak vidíte, Kačenka má na sobě takový tak krásný triko, který si ozdobila pomocí kravaty a kapsičku si dala odznak, ano. A je to teda samozřejmě aplikace, která ukazuje na kolej Harry Pottera. Tak. Ano, co máš teďka teda? Říkala, budeme mít sport. Sport, to, že to máš vlastně volno, víš? Okay. Tak pojď do kuchyně, dáš si jídlo, jo? Takže přátelé, jak vidíte, máme s tátou snídaní udělanou. Koblišku dokonce jsme si tady dali, houstičky. Táta kouká na nějaký čínský dokument. Se vzdělává v jazyce, kdyby náhodou jsme odcestovali. A dobrou chuť, Miláčku. Dobrou. Dobrou chuť. Kačenka už taky jí. Se uvidíme později. Já vám ukážu po snídani teda, co jsem teda objednávala. Takže přátelé, jsme po snídani, ano. Já budu teda ještě teďka pracovat, pak musím něco uvařit. Dneska udělám teda risotto a těchto kuře, jak jsem říkala už. Mám tady ten nepořádek, teďka to uklízet nebudu, táta stejně se tady bude ležet, bude spát, říkal. A já jsem vám teda chtěla teďka ale ukázat, co jsem teda vlastně objednávala na tom Amazonu. Na ty narozeniny a tak. Ano. A kromě toho ještě mi přišel taky balík. A je to balík teda od Varty. Já jsem se s Vartou teda domluvila na spolupráci, takže už se na to těším. Teďka zítra budu natáčet teda videjko, tam vám to ukážu hned. Ano, přátelé, tady to je. A jak vidíte, Varta je teda výrobce. Výrobce baterií, a nejen baterií. Máme tady například taky všelijaké lampičky dětský, ano. Máme tady všelijaké taky powerbanky, dobíječky, ano. Tadyhle máme třeba i světýlka, jako čelovky a tak. Já jsem teda za tu spolupráci strašně ráda, protože my teda baterky jako používáme hodně. A už teda ještě před tou spoluprácí jsem teda používala už Varty dobíjecí. Protože jako Varty jsou fakt kvalita, že? Takže ten, koho to teda zajímá, tak samozřejmě se může těšit na videjko, který teda budu natáčet zítra. Maximálně teda v neděli, ještě nevím, jistě. A jdeme teda dál na ten Amazon. A tady to máme, takový bordel. Tyhle ty tři pytle, přátelé, to jsou potahy na židle. Ano, já vám dám samozřejmě odkaz, tak v tom to bylo zabalený. A jsou to na tyhle ty naše roztrhané židle, které ještě nechci vyhodit. Ano, ještě nechci vyhodit, protože jsou jinak v pořádku. A nehledě na to, že stále vlastně hledáme to naše bydlení, které to fakt nevychází zatím, ale myslím si, že to vyjde s časem, no. Takže jsem objednala aspoň potahy. Já mám na teda odkaz taky na ty potahy, koupila jsem jich 6, protože těch židlí máme 6, 4 tady a 2 ještě v kuchyni. Koupila jsem černý, aby jsem měla nějakou změnu. Já jsem přemýšlela, že koupím teda nejdříve takovýhle tohle tmavě šedý, ano. Ale nakonec jsem se rozhodla pro ty černý, bílý jsme nechtěli kvůli tomu, že by to bylo hned špinavý, tak jsem zda, jak to bude vypadat. Takže to za chvilku natáhnu. A pak jsem samozřejmě teda objednávala pro Aničku, protože bude mít teda 15. února narozeniny, tak jsem objednávala samozřejmě dárečky nějaký, to vám ale ukazovat nebudu, ale ukážu vám nějakou tu výzdobu. Tak a tady je ta jedna věc. Přátelé, bude to lazen do Elzy. Ano, tohle by měl být ubrus nějaký, tady je girlanda. To je na stěnu, takový závěs, ano. Dále, tady mám ještě další balíček. To je taková dortová výzdoba. Jak vidíte, tady jsou všelijaký takovýhle vločky, ano. Nějaká hůlka dokonce. A jako poslední jsou to teda ty prskavky. To jsou takový ty prskavky, které mají taky ten stříbrný efekt. Já jsem objednala teda 3 balení. 1, 2, 3 po 4, takže 12 kusů. A chci to teda mít potom použít to i pro Kačenky a Teresky narozeniny a tak, no. Takže teda toho 15. února, teda, to bude teda Elza oslava, ano. A jinak Terezička, přátelé, si vybrala, že bude chtít oslavu teda Mickey Mouse, nebo Minnie Mouse. A Kačenka, nechce se překvapit. Takže přátelé, takhle to vypadá. Myslím si, že jako dobrý, ne? Jako tady, jak máme vlastně tuhle tu tyčku, za kterou se to chytá, tak tady to úplně jakoby nesedí, ale jako myslím si, že jako zlatý proti tomuhle to, jak to bylo. Vy si můžete objednat různé barvy a můžete i vzorový všelijak, jo. My jsme si vzali úplně tu jednoduchou černou. Není to tak drahý, jak říkám, no a udělá to ještě službu, no. A myslím si, že to sedí dobře, ne? Tak přátelé, jaká to tady balíme a Kačenka ještě objevila tadyhle dvojíka, že nám přišla. Ano. To je nafukovací balon. Ke 2 metrům. A tohle je ten balíček s těma rouškama. Takže přátelé, 10 roušek jsem objednala. To je přímo jako německá teda výroba, německá kvalita, FFP2, ano. A to jsou oni, jak máme na sobě vždycky s tátou. Povinné teďka v Německu. Takže si říkáte, přátelé, myslím si, že to vypadá jako hodně dobře, ne, ten botah.
nevím, jako bomba. Já teda ještě zapnu pračku a půjdu dělat. Mám plný prádelní koš. Takže... Arielka. Já dávám dnesky na 20 minut, pardon. Na 40. Takže tak. Takže přátelé, my vyrážíme pro holčičky. Kačenka počká doma. On už je doma i Honza. Takže jako pohoda, že? Je za 5:02. To je akorát. Já potom budu muset ještě dát právě do sušičky, abych to vysušila. Jak jsem pro vás sestříhala teda vlog. Ještě to musím teda dodělat. Ještě to mám zkontrolovaný a musím to publikovat. No a pak se můžu napustit do dalšího, ne? Takže přátelé, jsme kompletní. Ano. Prší teda jako z konve, že jsme pospíchali totiž táto, víš, že jsme byli tak rychlí, víš. Já, nechám to trošku. Tady autobus přijel na zastávku, takže bychom měli jako makat. Že moji milí, my jsme se vypravili na chvilku ven s Terezičkou a s Aničkou. Kačenka je doma, ta si dělá ještě nějaký časopis na náboženství. Musí si to udělat. Ano. Takže studuje internet a píše. Takový sešit mají vyrobit, no. A na téma teda otroctví, ano. Takže tak. Takže my jdeme teda na chvilku se projít, protože Tereska Aničku oblíkla, ano. A když už je takhle se obě dvě prasy teda oblíknuli, tak jsem se oblíkla taky teda, že s nimi na chvíličku půjdu. Tato už je teda samozřejmě v práci. Ten dělá dneska do 11, tak mi asi možná i dneska počkám, uvidím. Jsem nějaká ospalá teda, no. A uvidíme, jestli ještě něco natočíme, no. Kdyby ne, tak se uvidíme u dalšího vlogu. Mějte se krásně a pa pa. Má vás vyfotit? Tady jsou princezny. Mají šaty obě dvě. Ano. Jsou takový ty šaty s Elzou a s Anou, ještě po kačence. Naší Aně jsou až na zem teda, no. Veď? Takže takhle se vymodili, no. Terezička si vzala i baťoh. A co máš v tom baťohu, že jsi to vzala sebou? Panenku. A Anabelku. Tak to tak. No, chceš jako? Ne, já ti nebudu nosit. Jdeme takhle jenom kousek nakonec a zase zpátky. Nešli jsme kvůli tomu, aby jsem tě nosila teda jako. Ahoj přátelé, já vás vítám na kanále Máma v Německu, dneska opět u vlogu. Dneska už je 25. ledna, ano. A my jsme teda na cestě na se podívat na jeden dům, ano. Přátelé, je to teda od nás asi 110 km. Ještě nám chybí teďka 20 km máme před sebou. Táta se šla akorát zapálit. Je to pod stresem, protože je strašně sněl. Ano. My jsme ten dům teda viděli jakoby na té virtuální prohlídce a líbil se nám. Ale protože to okolí neznáme, tak se tam chceme ještě podívat, jak to vypadá jakoby zvenku a jak vypadá to městečko a tak. Takže tak. Takže tady máme to. Jak to vypadá venku?